potřebuji peníze. Co kdybych sem přivedl dinosaury? Ale pane profesore, to je přece nemožné, dinosauři dávno vymřeli. Vytvořím stroj času, potom by neměl být problém je sem přivést. Dinosauři, zařídím vám všechno, co budete chtít. Být, strachu, štěstí. Promiňte, paní ředitelko, chodí vám sem dost návštěvníků. Bohužel ne, chybí nám něco nového. Já mám vzrušení, na které nezapomenou. Jaké? Dinosaury. Co? Ano, dinosaury. A za 10 milionů je vám všechny prodá. Beru. Přemnožili a utekli. Cože? A jak jste se k něm chovali? Jako k normálním zvířatům. Kýp! Co jsem to udělal? Udělal jsem chybu. Musím najít někoho, kdo by je pochytal. Pane, znám jednoho paleontologa. Ten by je mohl třeba pochytat. Pane paleontologu, dinosauři utekli ze zoo. Pochytal byste je, prosím. Proč utekli? A co tady vlastně dělají? No víte, on můj vědec prahnul po penězích a přivedl je sem z jejich světa. A potom je prodal do zoo. Udělal chybu. Tak dobrá. Víte, kde jsou? Naposledy byly spatřeny, jak vchází do Pop iPod. Dobře. Jen se připravím a vyrazím. Stůj! Sakra, stůj! Tak pane vědec, tady máte ty dinosaury. Dostanu milion. Cože? No tak moc, to je trochu hodně, ne? Normálně by to bylo 100 000, ale vzhledem ke zraněním... Chápu. On to má profesor u sebe. Já vám to přinesu. Platí. Platí.
si svačinu, jdu si umýt ruce. Kebab, žrádlo, dám si. Dobrý, umyla jsem si ruce. Kde je můj kebab? Zzzz.